Pokud jste viděli minulý díly, tak si říkáte, co tady budu mít dneska zase společného s rybama. No, takovej malý problém, já nemám dneska vůbec nic. Nový rybičky jsme nekoupili, ani nechytili. Když počkej kámo, díka nemám ani pruč, jak bych to měl chytat. Takže se musíme spolehnout jen na to, že dneska prostě lidi budeme chytat ryby v Minecraftu. Už po čtvrtý! Vidíte lidi u dalšího dílu zase ze Seaside Story v Minecraftu. Dneska lidi budeme chytat konečně ryby, ale tentokrát v tom korálovém útesu. Musím říct, že se docela dost těším na ten korálový útes, protože ty krásy, to co jsme tam viděli minule, jak to vypadalo, je díky, žížali. Tak jako musím říct, že jsem docela dost zvědavý, co tam najdeme za ryby, ty krásy, protože uvidíme, co tam jako fakt najde, protože ty krásy, jestli tam budou nějaký obří příšerky nebo nějaký obří třeba žraloch nebo něco takového, kámo, jsem fakt na to zvědavý. My se na to rovnou dneska vrhneme, já to nebudu lidi nějak zdržovat, pojďme se do toho vrhnout, ještě na začátek si tady samozřejmě chytím akorát tady kraba, kámo, pojď sem, nice, díky. Takže kraba, když tak můžeme potom dát samozřejmě do muzea, protože v muzeu jsem ještě žádnýho kraba nedal, takže to by se celkem hodilo. No a samozřejmě lidi, podíváme se teda na to, já ještě na začátek akorát si tady musím dát samozřejmě upgrade, já jsem trošičku dneska zase tady trošičku hantil, i když koukám, Crystal Figurehead a jo, počkej, mám na to, tak VTF nechápu, proč mi to neukázal, že na to nemám. No a máme tady ten upgradeíček, což je vlastně upgrade na motor, vlastně, aby jsme právě mohli vjet tady do tohohle celého nového biomu, takže já to teďko samozřejmě hodím na tu naší loď. Ty krásu, to je hustý. Já nechápu, proč to tam sakra máme mít, ale jako vypadá to velmi dobře. A nicméně ta věcička by nám teda prej měla pomoct v tom, abychom teda vyjeli do toho biomu a já jsem fakt na to reálně zvědavý, jak to dopadne. Doufám, že to dopadne dobře, takže držte mi palce. Samozřejmě lidi, pokud se vám bude video líbit, jako vždycky můžete hodit like, já za to strašně moc budu rád, lidi, naházejte tam ty lajky, protože prostě to je to nejlepší, co můžete udělat pro toto videjko. No a my se jdeme teda do toho pořádně vrhnout, já jenom musím najít samozřejmě ten biom právě s těma krystalama, protože co tak vím, tak tady máme teda korály, tam potom byly nějaký ty, na druhé straně byly právě, počkej, možná ty korály tím pádem, nebo ty krystaly budou tady tím směrem, protože napravo mám dojem, že právě jsou řasy, takže nejspíš to bude tady. Yes, lidi, už to vidím tam vepředu, vidíte ty krystaly, jak to svítí v té vodě, v té tmě, to je mega hustý, ty kráso, Rifted Reef, přesně tak, jsme konečně v téhletý lokaci a konečně tady nemáme tu mlhu, kterou jsme tady měli vždycky, Crystal Melody. Počkej, takže počkej, já když teda takhle tady přistanu, ty kámo, nejsou žádný ryby. Oh, počkej, už je vidím tamhle v dálce, ty jsou mega hustý, počkej, takže počkej, já si vezmu teda takhle hezky prut, hezky to tady nahodíme a teďko už jenom stačí čekat na to, jaká rybička se mě na to chytne. Bohužel, jak tak koukám, tak mi přijde, že teda se nechce chytnout vůbec žádná, ale počkej, už tam teda plave nějaká malá, teďko jsem tam teda nějakou viděl, vidíte je tam, hele, malý ryby, super, hele, dobrý, super, a teďko potřeboval jsem, aby se na to chytla nějaká jiná, mám teda další, jasně, to bude vypadá úplně nově, to neznám, kámo. OK, další větší ještě ryba, to vypadá jak piraně, ty kráso. Pojď, nachytej to pořádně. Oh, velká běží tamhle, počkej, jde tam, chytni ho, vemo, oh, nice, kámo. Hele, myslím si, že asi větší rybu už ani nenajdu, takže já si asi tu vezmu, protože prostě bojím se toho, že bych fakt jako žádnou nenašel. Takže pojď, hezky, ke mně dobrý. To je taková ta ryba, jak má vepředu takovou tu žárovičku, kterou na to právě chytá právě ty ostatní ryby. Oh, tak to je mega hustá, vypadá fakt dobře, tak pojď, super, Void Prowler, tak to je velmi dobrá, kámo, za tu dostaneme kolik, 24, tak to je mega hustý, to je fakt cool, dobrý, tak v tom případě, to vidíme jednoduše, pojďme tady nachytat úplně kompletně všechny ryby, co tady v tom biomu vlastně můžeme nachytat, protože já jsem fakt na to hodně zvědavej, co vlastně tady budeme moci chytnout, teda chytám teďko teda jako sadím teda ty jako větší a větší, sakra, to jsem jako podělal, no já musím si dát pozor na to lidi, co teda teďko chytám, já právě bych chtěl docela jako chytnout hlavně i ty malý, protože jestli tady máme originální ryby i v tomhle biomu, ne, to je podfish. Počkej, to já nevím, jestli jsme ještě někdy v životě měli. Těžko říct v tomhle případě. Nicméně, teda já bych chtěl právě chytnout vždycky většinou jako všechny ty ryby, co tady v tomhle biomu můžeme právě chytnout, aby jsme si prostě dodělali tu sbírku, jo, aby jsme dodělali právě to muzeum, protože to vypadá velmi dobře. Jen teďko potřebu teda, aby se na tohle tu rybu chytla i nějaká ta teďko větší, protože podfishku už teda v tomto případě teďko máme, takže to se mi teda celkem moc jako nelíbí, tak nevím, jestli jako můžu jako. No, já si vezmu, why not? Dělej, pojď sem. No dobře, vám mi teda unikla, se jí to podařilo zmetkovi. A dobrý, hele, šup, jedna. Teďko potřebuji, abych chytila ta druhá. Ano, pojď. Počkej, nesmí dovolit, aby tě někdo sežral. Pojď, hele, tak a pojď. Rychle, co to bude? Gnarljaw, dobře, neumím to ani vyslovit, ale vypadá to velmi hustě. Ty krásu, tady úplně spousta nových ryb v tom biomu, to je totálně šílený. Mě by fakt zajímalo, jako jestli třeba je fakt jako nějaká encyklopedie právě těch ryb, že bychom fakt potom jako mohli nalézt
i nějaký jako ještě třeba nějaký, který jsme jako v životě tady neviděli, jo. To by mě fakt zajímalo a zvlášť si je, tak super, máme ještě tu speciální rybu. Zvlášť by mě zajímalo, jestli tady je opravdu i nějaká opravdu obří ryba, jak říkali právě, že nějaký obří predátor, že tady, jo. Protože jestli tady opravdu bude nějaký predátor, kámo, tak to bude mega hustý. A jestli tady bude nějaká opět šelně obří ryba, ale ty kráso. Já jsem fakt zvědavý, jestli něco takového někdy jako v životě ještě uvidíme. Ale dobrý, takže to bychom teda měli. No a chytáme teda další. Já potřebuji ještě tu jednu rybu, kterou vlastně by měla chytit tahle ta, jasně, vejte tamhle. Ano. Ne, nesmíš chytit. Dobře, tak máme zase úplně kompletně jinou. Tu jsem podle mě ještě taky neměl. Ale pojď. No, tak a pojď sem. Co to je sakra za rybu? Tu jsem podle mě ještě nechytnul. Ani minule. Pojď. Máme jí gherkin. Ou, ten vypadá taky docela zajímavě. To vypadá velmi dobře. Dobrý, tak to bychom teda taky měli. Tak pojďme teda chytit zase ještě nějaký ty další ryby, protože já furt jednu a tu samou rybu nemůžu chytit. Va? Vždycky chytne nikdo jiný, ty krása, což mi fakt docela jako teďko docela jako štveno. Hele, dobrý, tamhle, pojď, no, chytní. Ano, teďko potřebuji, aby ještě chytla ta jedna ryba. Aha, ona chytne tahle ta zrovna, no, tak to je fakt skvělý. Ale jo, počkej, nechytne jí tam ta? Ne, nechytne, no tak dobře, no tak pojď. Já si tě vezmu tak či tak. Kámo, tady jsou dokonce i ty želvy. A to já třeba ani nevím o tom, že bych třeba mohl chytat želvy, kámo, tady. Pojďme to schválně vyzkoušet, jestli bych třeba mohl chytit želvu. Protože jestli se mi to podaří a chytím želvu, hej, tak to bude mega hustý. A já budu strašně moc rád, ty jo. Hele, pojď, takže tady máme tuhletu, jasně. Tu bych mohla samozřejmě chytit ještě nějaká větší ryba. Ale to jako v tom případě fakt jako nevím, jestli se to jako podaří, no. Protože mi přijde, že v tu chvíli se to fakt jako nepodařilo, protože zase chytila tady ta pitomá pufferfishka, nebo jak se jmenuje. To není pufferfishka, tohoto podle mě. Tohoto je, jo, puffedfishka. To je vyslovování boha. Hele, už jde po ní, super, tu rybu přesně já teď komutální chvíli chci. Takže šup, sežerí ti říkám. Kámo, proč se prostě s ní přestala zajímat, prostě já potřebuji, aby tuhle tu rybu chytila ta větší, kterou právě ještě do posádky nemáme, já ji potřebuji do té kolekce. Hele, že by už konečně, yes, konečně šla po ní, takže mám jí, super, ne, popo, ne, ona ji prostě musela chytit tady ta, ten gherkin, nebo jak se to jmenuje, prostě, no, chápem se, to je fakt skvělý, no, tak dobrý, no, tak zase mám úplně zase jinou rybu, než prostě já vlastně potřebuji. Jako někdy jsou tyhle ty velké ryby fakt jako na obtíž, ale někdy jsou fakt dobrý, jako já za dní dostanu jako hromadu prachu, jo, tady za to dostanu 16 a tady je ty, jako, no, jako já bych prostě potřeboval jako konečně tam tu mezi rybu, když to tak blbě řeknu, jo, já nevím prostě, jak to mám jako reálně udělat prostě bez toho, aniž by jí prostě někdo sežral, to je šílený. OK, tak skvělý. Tak teďko jde po ní, prosím. A nech se chytit, prosím, ať ti nikdo nesežere. Ne, popovaž se. No, prostě musí zase sežrat ten tady ta ryba, bože můj. No a jo, jako jsem rád, dostanu prachy, ale co to je furt, jak to mám sakra pak udělat? Tady v dnešním díle vám řeknu lidi, že jsou úplně totální nervy, prostě jako já nevím, jak to mám reálně jako udělat, abych jako prostě nějaký ty ryby prostě vůbec dostal. To je pak fakt jako šílený. Ještě by the way, potom se teda samozřejmě podívám, když tak do té kolekce, ale dost by mě zajímalo, jaký ryby jsem právě třeba ještě nedostal a třeba bych si chtěl pár doplnit právě do kolekci a šli bychom právě do toho muzea, tam to zjistíme, ty krásy, takže jako uvidíme, prosím, tu rybu hlavně, prosím tě, zůstaň. Mám jí, spektr, OK, vypadá velmi zajímavě vypadá a já jsem za to spokojený, že už ji konečně mám. Dobrý, ale tak pojďme teda zajít asi do muzea, protože já si myslím, že jsem tady v této lokaci teda chytil kompletně všechno, teda i když na to koukám, vypadá to, že tuhletu rybu jsem nechytil, jo, vidíte to sami, že ale ona se asi nejspíš musí spavnout, jo, v nějaký určitý lokaci. Takže teda to teda fakt teďko nevím, jak to třeba udělat, jako abych ji chytil, jo. Protože to bych tady asi musel čekat fakt jako hromadně dlouho, jo. Takže nevidím jí, že by se spavnula někde, ale ani třeba nevím, jak mám chytit třeba i tu želvu, jo. Třeba mě jako napadá, že maximálně takhle vezu dolů a zkusím chytit tu želvu takhle pomocí tohohle. Ne, to nechytím, to je jenom na ty kraby, no. Takže to s tím jako asi neudělám. V tom případě, já bych to viděl na to, že teda půjdeme teda teďko na tu kolekci, zkusíme tam teda dát tyhle ty ryby nový a uvidíme, co dál teda budeme dělat, protože jak to říct, no, podle mě za to dostanu hodně prachu, takže bychom si mohli koupit nějaký upgrady zase nebo nějaký návnady, aby jsme rovnou šli chytat právě ty velké ryby. To by mohlo být dobrý. Takže jsem teda tady krásně a jdeme teda dát tyhle ty rybičky teda hezky do toho akvárka nebo tady do tohohle, do této lokace. Takže dobrý den, Seamusy, počkej, ne Seamus, já přemýšlím, komu to mám, tamhle ty ženský vlastně to máme vrhnout, že jo. Hele, takže submit fish.
Pěkně. Kámo, mám skoro 2 staky. A ještě tady bylo něco ohledně special fishek. Each biome has 4 fish and a crab to collect. Počkej, takže každý biom má svýho kraba? Tak to je mega hustý, to jsem nevěděl. Takže vždycky prý každý biom má 4 svoje vlastní ryby a vlastně potom má svýho vlastního kraba. Takže podle mě třeba se něco stane, když třeba udělám teprve tu kolekci, celý to akvárium, takže se třeba něco stane, že třeba nevím, se tady spavne právě nějaká velká ryba, hele, těžko říct, ale v tom případě já jdu teda teďko pozbírat všechny možné ryby ze z těch biomů a zkusíme teda dodělat kompletně celý tohle to jako tu lokaci, nebo všechny ty biomy, ať to máme vyřešený, že jo. Hele, nicméně, tady máme teda everything bobber, press equip bobber and cast to use, počkej, target all fish with this bobber. Multisnack? Počkej, mi chci říct, že jako tohoto jako hodně ryb na to půjde, nebo jak to mám chápat? A nebo tady to je na velkou rybu. Počkej, tak to já přemýšlím, že bych si možná koupil. A jak již, proč to takhle řešit přes nějaký námlady? Však já ty námlady vůbec nepotřebuju. Hele, teď koukám, že tohle je na underwater breeding, to bych si teda koupil, jasně. A flippers, to taky beru. Takže tohle si samozřejmě můžeme dát na sebe, když už budeme jak dement teďko s tím, ale dobře. Ale máme teda konečně nějakou teda výbavu dát do vody a pojďme si teda vrhnout i na nějaký ty ostatní biomy a já jsem fakt na to zvědavý. Hele. Takže pojďme teda tady samozřejmě nejdřív do toho kelp forestu, v něm jsme byli teda včera, ne včera, protože chtěl říct, že včera. V něm jsme byli minulé, prostě v minulém díle a jo, já to tady teda zkusím teda všechno pochytat, aby jsme teda měli kompletní sadu, kolekci a vlastně, že bychom potom teda mohli jít teda do dalších těch biomů, vlastně tady kompletně jsou tady 4 biomy, jo, 4 biomy jsou tady komplet, takže to by mělo vyjít. Takže pojďme teda do vody, já jdu teda najít nějakýho toho special kraba, kterýho jsme tady teda ještě teda jako neviděli, v tom kelp forestu já jsem teda žádnýho kraba teda neviděl, jo, takže to by mě teda hodně zajímalo, kde třeba nějakýho toho kraba tady teda můžu najít, ty krásu, tady se doma takhle podvořský, haha, krab, ten vypadá pěkně, rainbow shrimp, ten vypadá fakt dobře, tak ten se mi teda hodně líbí, ten krabík. Dobré, tak hele, krabíka rovnou máme teda chycenýho a už nemusím takhle tady, tak vypadá pěkně ty rybička. Už tady nemusím, má takhle plavat jak dement, takže pojďme teda zase zpátky nahoru a pojďme teda chytnout všechny ty druhy tady, protože sice jsem teda něco chytil minule, ale věřím tomu, že jsem nechytil kompletně všechno. Takže hele, první ryba, ta je to nějaká teda s tohletou, dobře, tak už to něco chytilo, jasně, takže prosím tě, jo, počkej, tohle vlastně už máme, tohle žralka, toho jsme vlastně chytili minule, ale tak či tak, vezmu si ho taky. Ale dobrý, pojď, když tak ho můžu prodat a dostanu z něho aspoň pořádný prachy, takže jsem za to velmi rád. Takže pojď, kámo, dělej, pojď k tatínkovi. Shaw Shark, super, takže máme zase samozřejmě dalšího žraloka, takže skvělý. No a teďko teda jdeme chytit tady samozřejmě ty prvotní rybičky, to ty úplně totálně, tak ne, no tak asi tato jako tu přímo jako nechytím, tak to mě docela jako reálně jako štve, že nemůžu chytit tu úplně totálně, no super, no tak tohle vím třeba už, že už mám, ale tak prostě proč to nechytit, že jo, pohodička, jo, easy, prostě nazdar. Kelp eel, který už dávno mám, no prostě co chcete, no. A přijmete mi, že mám teda konečně tu první rybičku, takže mě už teďko stačí jenom ten bílej had, pokud se nemýlim. A to je všechno. A měl bych to mít teda kompletně všechno jako se sbírání na té lokaci. Tím pádem bychom mohli už teda jako jít samozřejmě někam jinam. Jenže problém je, že vám vždycky to chytne nějaká jiná ryba. A já vlastně nevím, co mám reálně potom jako dělat dál. Že? Prosím, chytni to, já to myslím, nesmím být u toho blízko. Tak, prosím tě, pojď. Nesmí tě chytit ten řasovitej. Tak, hele, spí, pojď. Rocketfish, kámo, díky bohu. Mám teda všechny tyhle ty ryby tady tohohle z té lokace a pojďme teda konečně někam jinam. Hele, tak ne, lidi, já jsem si myslel, že i tady vzadu je teda biom, ale evidentně není. Takže máme teda jenom 3 biomy. V tom případě možná se bude počítat i ten biom, co je jakoby mezi. Těžko říct v tomhletom, no, budu to muset teda nějak jako prohlídnout, ale teď jsem hodně zvědavej, jakože, protože tady máme teda ten biom a tady v tom biom si nejsem jistý, jestli jsem kompletně všechny taky chytil. Takže to budeme muset taky projít. No, jdeme se na to vrhnout, jako jdem se na to podívat a uvidíme. Ještě teda potom musíme do toho krystalového biomu, protože tam jsme nechytli toho krabíka, jo. Toho jsem tam žádného nevzal, takže tam se ještě musíme taky pro toho kraba vrhnout. A super, jsme teda v lokaci Rifted Reef, takže já tady teďko hezky jako tady zapauzuju to, pojďme teda do vody a já jdu najít teda kraba. Vezmu si tady hezky fishing net a prosím, řekni mi, kde najdu kraba, protože tady to bude trošičku jak hledat jehlu v kupce sena, protože čuštá to, jak to tady vypadá. To je fakt jakože šílený. Hele,
co to je, to je ten krab? Oh, coral crawler, oh nice, tak jo, tak to bych třeba neřekl, že tohle je vůbec nějaký krab, ty kráso. To bych fakt jako neřekl. Takže, oh, štika jak ty kráso, tak to vypadá velmi dobře, to jsem ani neměl, ty kráso. Ale dobré, tak pojďme teda chytat ryby tady v tom korálovém biomu a uvidíme, jak tohoto tady reálně dopadne. Pojďme to tady teda pochytat trošičku, každou rybu tady musím chytit, já to prostě zvládnu, věřím tomu. Takže paddle tail, ano, úplně totálně základní ryba. Pak tady máme teda samozřejmě tohle, jak jsem tomu říkal, snad jako to je ta parrotfishka, pokud se nemýlim. Tu vlastně bude úplně totálně jednoduchý podle mě chytit, takže já teďko takhle chytím tuhle tu rybu. Ano, tady je ta parrotfishka, ta by si měla instantně teda snad vzít. Ano, ono už jde po ní, takže skvělý. Tak, teďko můžeme teda chviličku počkat a můžeme si samozřejmě vzít tu parrotfishku. Tak, super. Já jsem to říkal správně, že to je parrotfishka. No, teďko už chytí jenom ty zbývající dvě ryby tady, takže to bude docela teďko trošičku oříšek, si myslím. Hele, parrotfishka je chycena. Jenom musíme teďko prostě bedlivě čekat, jestli se na to teda chytí někdo jiný nebo ne. Jo, má přijde, že se na to nechce chytit vůbec nikdo, takže mi to teda reálně celkem štve, že nemůžeme pokračovat nějak jako nějak dál, protože co teď jako, že jo, mám tu parrotfishku, takže já spíš asi popojedu teda tady tím směrem, aby jsme byli úplně totálně jako v podstatě v tom středu, jo, jako by tady ty lokace. Jo, jsem nechtěl. A uvidíme, třeba se tady teda jako nějaká ta větší ryba jako najednou objeví, jo. Mělo tady být nějaký právě ten shark nebo něco takového, ale těžko říct, co tady prostě najdeme. Já jsem fakt zvědavý, jako jestli se tady teda fakt něco spavne nebo ne, protože tuhle tu lokaci si teda teď vůbec nepamatuju. Oh, pozor, je to tam, lidi, mám tu štiku mám, lidi, takže pojď, štiko, dělej ke mně, pojď. Kuda. A jako přemýšlím nad tím, jestli jsme to právě neměli už minule, že jsme ji možná chytili. Teď to fakt nevím teďko reálně, je to fakt jako na prd, že reálně jako si nepamatuju, jaký jsme chytili nebo ne, ale teďko, lidi, mám úkol, že musím chytit úplně tu poslední rybu, jo, tak tohle bude ještě daleko větší oříšek než předtím. Kámo, mami, je tam, kámo, dělej, pojď, musíme ji teďko teda přitáhnout hezky k sobě, ale to je ta speciální ryba, která je tady z tohle biomu, takže je to v pohodě, prosím, řekni mi, že ji chytíme. Teď si jen počkám chvilku, než má zase tady, samozřejmě se mnou bude chtít bojovat, aby se jako neřeklo, monarch. A tak tu jsme měli, tu jsme taky chytli, no tak to je nice. Ok, tak a podle mě ale nemáme teda v té kolekci, takže já jsem na to osobně zvědavej. Pojďme teda teďko zajít do těch korálů, abych chytil teda samozřejmě nějakého toho dalšího kraba, protože to je jediná věc, co mi teďko chybí. A ještě zkusím teda zajet do toho biomu, ve kterém jsme úplně totálně začínali, protože mám prostě blbej dojem, že tam jsme tady ty ryby, co jsme tam jako nazbírali, takže se mi tam teda taky prostě jako nějak jako nesebral. Počkej, Rifty Tree, v tom jsme teda teďko byli a musíme teďko tady k těm korálům, protože já jim v podstatě tam doskočím a dej mi toho kraba. Kámo, se je pod tou vodou, to vypadá šíleně, to je luxusní. A tady mám ty krabíky, počkej, já je tam viděl. Ono mi to portlo zpátky do vejzlu, vidíte je tamhle? Takže potřebuju nějakou jako nějakou věc, aby se tam teda jako nějak jako vyznal, ale mám toho kraba a to je podle mě důležitý. Takže pojďme se teda vrátit zpátky a jedeme pryč. No ok, tady teda jsem v té lokaci, kde jsme teda úplně totálně začínali a já teďko teda fakt nevím, jestli jsem teda chytil úplně všechny ty ryby nebo ne, protože nepamatuju si, že bych tyhle ty ryby, co tady máme, takže bych je dával právě do toho muzea. Takže já ještě vezmu tady samozřejmě jednou toho kraba, kterýho jsme tady takhle chytali, takže děkuju. Má tohle krásný, jo. A normálně řeknu vám, že prostě tyhle ty ryby asi je tady nechám, protože si myslím, že prostě tyhle ty ryby jsem fakt jako asi chytil už. Takže se spíš na to podíváme, že půjdeme teď do toho muzea a uvidíme, co nám teda ještě zbývá. Tak ukáž, kámo, co se stane, hele, submit fish a oh, you've donated all the fish from the Rifted Reef. A počkej, takhle to je z Rifted Reefu. Aha, tak to nic, počkej, tak to nic. A i Scalp Forestu, ještě odnikud. Počkej, proč mi přijde, že ještě jsme nedonatili nějaký jiný? Tak to je docela trošku divný. Tak pojďme to tady projít, hele. Tohle je jedna určitá lokace, jasně, hele. A tady to teda můžeme takhle dostopit. Copper Joe? Počkat. Co to sakra? Pětihvězdičková ryba za $64? Kámo, já jsem si to myslel. Já jsem si to fakt reálně myslel, že jakmile prostě sebereme všechny ryby, tak se nám odemkne jedna určitá ryba. Vidíte sami, že se nám postavil právě nějaký ten portál, takže je možný, že se nám něco teďko otevřelo venku a že můžeme teďko něco obřího chytit. OK, co máme teda v tom korálovém, no u těch krystalů? Koukám, že mackerel, to je nějaká jedna jediná ryba, která mi tam teda evidentně u těch krystalů asi chybí, protože vidíte sami, ten portál se mi tady teda sice jako staví, ale vlastně mi bude určitě chybět nějaká jedna určitá věc, no jasně. Takže tady mi chybí teda jedna jediná
nějaká malinkatá rybička. Jmenuje se to teda mackerel, no to je fakt zajímavý jméno. Co tady? Tady máme teda taky všechny tyhle ty ryby a samozřejmě se mi tady možnost otevřelo se mi nějaký moonwake, jasně. Takže to když tak můžeme teda chytit taky potom. A co máme tady dole? Ještě tady máme samozřejmě taky nějakou určitou lokaci, jasně. A tady jsem teda chytil docela dost jako těch ryb. Jenom teda koukám, že tady nemám asi evidentně žádný portál, což je teda velká jako škoda, že jsem evidentně chytil tady odsud asi jako všechno, předpokládám. A teď ty obrazy mě fakt hrozně děsej, to je teda šílený jako. Hele, jsem na to fakt ráně zvědavej, pojďme teda chytit. Ano, víte co, já to udělám až příště. Ještě nad tím přemýšlím, lidi, tak normálně mi napadlo, že si uděláme z této hry, z této mapy ještě jeden díl, kde já teda nazbírám hromadu peněz, nazbírám samozřejmě ještě tady ty dodatky, aby jsme teda chytili všechny tyhle ty tři velké ryby. A ty kráso, to bude hodně zajímavý. Já jsem fakt ráně zvědavý, jak ty tři velké ryby budou vypadat, protože to, co jsme zatím chytali, dalo mi to velkou práci. Samozřejmě potom skoupíme kompletně všechno, ještě jakoby v těch našich barákách, ten celý ostrov si dostavíme v příštím díle a já věřím tomu, že to lidi bude dobrý. Věřím tomu, že to prostě tape, potom příště totálně šíleně rozjedem. Takže asi tak, doufám, že vám video líbilo, pokud jo, hoďte like a uvidíme se příště u dalšího pokračování. Zatím, čus.